Tak ahoj Ondro. Čau. Zeptám se tě, jak to? Tak. Povídej nám. Po té roční pauze byl čas na to trošku popřemýšlet a jestli teď. Tak si myslím, že ještě ta šance je, protože pak jako po delší pauze ve svým věku už na to nikdy nebude, nebo nikdy ne, určitě v takovýhle letu. A že během sezóny teda přišlo hodně nabídek se svést se seriálu mistrovství světa, tak se nevěděl, že prostě nastoupit do rozjetý sezóny na úrovni světový, to nemá opravdu smysl. Tak trošku jako v tuhle chvíli, když jsem viděl, že noha dobrý, doktor mi to tak nějak jako zvolil nakonec, naopak prostě řekl, že bude dobrý, že to zkouším úplně v té největší zátěži, právě na té motorce, tak jsem se rozhodl právě sem pozvat jednoho z těch, který měli o mě letos zájem a zkusit, jak to je s nohou a jak je člověk celkově na tom a jestli z toho bude nějaká jako spolupráce do příštího roku, tak se rozhodne v nejbližších dnech a uvidíme, jako zatím to trošku je takový, že opravdu i myslím si, že teď je vidět, že jsme si jako sedli, on jede hezký, má hezký styl, je vidět, že to prostě jde z mistrovství světa a uvidíme, v dnešním závodě budeme chytřejší a uvidíme, jak to bude v tom příštím roce. Takže ty jsi mi teď zodpověděl pozadě všechny otázky, co jsem chtěl vědět, že jsem se vůbec na nic nemusel ptát, takže v podstatě můžu teda říct, že dnešek není teda není výjimka, že jsi se vrátil, není to jenom jakoby lehký zahřátí, ale v podstatě můžeme říct, že by mohla být i nějaká příprava teda do příští sezony, že bychom tě mohli vidět ve světě v příští sezóně teda, jo? Určitě, tak jestli se člověk na sidecaru vrátí, tak určitě v mém stylu to bude tak, že buď mistrovství světa, nebo nic. Dobře, tak se budeme těšit teda, ať se vám dneska daří, dneska teda je to pro vás takový spíš seznamování, jestli jsem tak pochopil. Tak trochu, ale samozřejmě jako jsme rádi tady, že trošku zpetříme ty závody, na druhou stranu prostě ten český jezdec má taky svou kvalitu a vidíme, že prostě i si myslím, že to bude dneska opravdu jako velká zábava pro diváky, protože si myslím, že tady bude opravdu na co koukat, že jsme tady vlastně ta posádka navíc, jo, a ta špička teď bude opravdu taková nabitá. Dobře, prosím tě tu červenou tečku, co budeš mít u hlavy, tak to není tvoje chyba, to je na mém objektivu vaše bahno, jak jste mi zatájce nandali, jo, takže... Jak tam vidím, no, dobrá. Jenom pro úplnost, jo, takže myslím si, že fanoušek tvých... Víceméně všechno. Mají se na co těšit teda a příští rok se teda mají těšit a budou moct aspoň navštívit mistrovství světa, pokud teda všechno dopadne tak, jak má. Super, díky. Takže my jsme rádi, že jsme mohli navštívit, to tady můžu klukům ukázat zákulisí děti s dětmama, víme už, jak to je, tak zase příště se budeme těšit a ať se daří, ahoj. Díky, čau.